dobrý den, já vám chci představit, my už roky děláme Evropský den jazyků, což je taková myšlenka, jak žákům nebo studentům trošku přiblížit cizí jazyky a seznámit je s mladými lidmi. Děláme to tak, že pozveme vždycky zahraniční dobrovolníky z různých organizací, kteří jsou tady na většinou roční pobyt, že pomáhají nějaké jiné organizace, jsou třeba z Francie, Španělska nebo z jiných zemí, z Německa a tak dále. A vlastně my je vždycky na jeden den pozveme do Orlové a spojíme, máme to vždycky společně se základní školou, kdy vlastně ta škola si, respektive ti žáci si připraví jednak nějaké otázky, jednak nějakou hru a nejoblíbenější samozřejmě zdejší nějaké pokrmy, jako kofolu nebo prostě Honzovy buchty, bábovku a tak. A je to nějaké vzájemné poznání se, že ten dobrovolník část té hodiny představuje nějak svoji zemi a pak ti čeští studenti z Orlové představují zase nás, jako naši zem, naše tradice, naše zvyky. Myslím si, že to je fajn, protože většinou ti mladí lidé jsou věkově relativně blízko a mají pochopení pro nějaký ostych. To vždycky se podaří odbourat nějakou bariéru a motivuje to ty mladé lidi, že pochopí, že potřebují ten jazyk, že to není jenom biflování blbých slovíček, ale je to o tom, že opravdu, když se nedomluvím s kamarádem, kámoškou, tak to je fakt složité. Takže tohle vřele doporučuji, většinou to je teda na celý den, ale myslím si, že tohle je věc, kterou ty školy většinou chtějí, protože to není z jejich pohledu ztráta času, ale je to spíš motivující se učit cizí jazyky.